zazená montáž oken pro rozličné konstrukční systémy. Slyšeli jste tady, že montujeme do cihel, do oceli, včera to bylo do dřeva, tak pro všechny tyto konstrukční systémy předsazenou montáž oken. Takhle vypadají předsazená okna na konzolách pro vyložení zhruba 10 cm. A co se to vlastně dělá? Jak jste slyšeli, předsazený okna se dělá z hlediska vlastně těch tepelných vlastností té stěny, kde nám prochází teplo, tepelný tok a může se tam vlastně vysrážet voda a vytvářet plíseň. To předsazení se dělá různými systémy. Buď to konzole, ocelové konzole, které jsou i třeba takovéto hobby provedení, nakoupené někde v Bauhausu, že jo. To je vlastně taková neurčitá statická únosnost, nedá se zaručit, jak dlouho to okno takhle vydrží v této pozici. To okno se ve stavebním otvoru osazuje do různých pozic. U vnějšího okraje zdiva, nebo uprostřed, nebo u vnitřního okraje zdiva. Pak tam probíhají různě vlastně ty teplné toky. Tady vidíte, jak to vypadá třeba, když je osazený rám okna u toho vnějšího okraje zdiva do stavebního otvoru. Vidíte tam, že ty izotermy, které procházejí vlastně zvenčí, procházejí i tím nosným zdivem a tím pádem vlastně ta zima, ten chlad se nám dostává do interiéru a je tam nosný bod. Takhle to vypadá, když ten parapet máme zateplen. A takhle už máme, když už máme to okno předsazeno do více, vlastně před víc toho stavebního otvoru. Ty izotermy jsou hodně lepší, ještě nepatrně vlastně část toho chladu prochází tímto únosnou konstrukcí, ale už je to mnohem lepší. Dělal se výzkum, jako jaký je vlastně ideální předsazení toho okna z hlediska tepelného toku a vyšlo tam na tom grafu, vidíte, že to je zhruba 7 cm od toho líce stavebního otvoru. Ale ono tam záleží na více faktorech, takže samozřejmě okna se předsazují i více, ale většinou méně. Pro tu montáž těch předsazených oken existuje celá řada doporučení. Taková pro nás primární je montážní směrnice RAL, která platí v Německu. Tady u nás, jak jste slyšeli, platí i ta montážní vlastně norma, která je od roku 2014 a je precizně propracovaná. A tam je řečeno, že to upevnění by mělo být mechanické. Že okno by se opravdu nemělo upevňovat pouze na tu pěnu, na tu montážní pěnu, ale musí to držet něco mechanicky, pevně, po celou dobu životnosti toho okna. Je tam spousta sil, které na to okno a na to okenní křídlo působí, jak nahodilé, tak stále zatížení. Dokážete si představit třeba uklízečku, která otevře křídlo okna, upře se o to okno a špatně upevněno, tak samozřejmě se pohne a nikdo to okno už nezavře. Nedej bože, aby to okno vypadlo. Ty konzoly se vyrábějí pro vyložení 50, 100 a 150 mm. Teď ty detaily tady probírat nebudu. Samozřejmě má tam spoustu nosných podkladů. Úplně ideální je železobeton, bezvalový, plné materiály, kde nám ty šrouby drží velice dobře. Pokud máme takovéto dutinové tvárnice, to už je přece jenom problém pro ty šrouby, které se tam mají upevnit. Já se to řeším před tyto stranové konzoly, které pak upevňují vlastně ze strany a ty šrouby jsou namáhány hlavně střihem. Tady ty montážní doporučení, to nemá smysl vám tady ukazovat, to je spíš pro ty montážníky, jak mají dodržovat vzdálenosti mezi těma konzolama v rozích a mezi sebou. Je to v zásadě, ty konzoly jsou od sebe 70 cm. Takže na takové klasické malé okno je potřeba dvě strané konzoly, když je to okno do šířky 1 metr, čtyři stranové a dvě horní konzoly. Tady vidíte pěknou montáž, včetně oblepení páskama do silikátového materiálu plného. Tyto konzoly umožňují vlastně nastavení ve 3D, takže se to dá pak krásně i vyrovnat, ten rám toho okna. No, jsou úspěšné realizace, ale samozřejmě jsou i problémy při té realizaci. Stává se to, že tím, že už při tom návrhu toho předsazeného okna se s tím nepočítá. To znamená, že ten stavební otvor nemá ty správné rozměry, které jsou tam ty vlastně předepsané rozměry, jak jsem ukazoval, které jste nezachytli, ale není to tak důležitý, to si můžete dohledat.
Potom je nedostatečný přenos zatížení okna do té nosné konstrukce, protože ty šroubina pořádně nedrží. No, nahrazuje se to třeba tou polyuretanovou pěnou, že jo, a to není dobré. Vede to pak prasklina, poškození izolace a k destrukci zdiva. Tady vidíte třeba, že řešili ten stavební otvor tím, že tam vysekali otvor v tom místě parapetu, aby se tam vůbec ta konzola vešla. Zahávalo, že do toho silikátového materiálu. Tady to je vůbec jako nejhorší řešení. My doporučujeme, když máme takové to dutinové tvárnice, aby se to nadbetonovávalo železobetonovém. Do toho železobetonu samozřejmě se perfektně dá kotvit, ale musíte s tím počítat už projektu, aby nám to bylo místo. Jo. Setkáváme se občas s takovýma realizacema, že ty kotvy, ty hřebíky nebo nějaké turbošrouby se upevňují do okraje, klíci toho stavebního otvoru, což samozřejmě velice nebezpečný prostor. A vidíte sami, jak to vypadá, to nemůže jako pořádně držet. Řeší to pak nakonec ta pěna, což není možné. Tady zase vidíte, že to je upevněno velice blízko okraji. Stačí potom, že to okno je přetíženo nepatrně a to zdivo se může i vylomit. Velkým problémem jsou samozřejmě také prahy, takže nejenom vlastně okna se přecazují, ale samozřejmě i okenní výplně, které se dají otvírat jako dveře, balkonové dveře, a ta prahová část, vůbec to předsazení a upevnění do nosné konstrukce, to je taky velký oříšek. Já tady mám pěknou realizaci z Ostravy, kde se nám to právě povedlo přesvědčit už toho projektanta, aby na to myslel, a vidíte tady, že tam byla opravdu vytvořena ta vrstva z toho železobetonu, tam se to krásně ty kotvy upevnily. Ty okna jsou to jsou hliníková okna a my jsme tam dodávali ty konzole s tou ploutví, protože tam bylo předsazení 14 cm. Bohužel stranové a horní konzole teda ty si použili jiné, co měli v systému toho hliníkového výrobce, ale nevadí, ta hlavní část, vlastně ta nosná část tvoří stejně ty spodní konzoly. Existují grafy únosnosti těch konzol, máme na to stejně jako na šrouby, jak jste slyšeli včera, máme výpočetní datové listy, kde se to dá krásně navrhnout, tady vidíte třeba tu konzolu, která má vyložení do 100 mm, jaké to má únosnosti, ten modrý graf je bez poutve, ten zelený graf je, když se tam přidá ta přídavná poutev, ten trojúhelník, který tam vlastně se opírá o líc toho nosného zdiva. Tady je třeba pro tu 50, že jo, ta se nedá samozřejmě, ta se nepodpírá tou ploutví. A tady máte vlastně na to největší předsazení do 150 mm. Tam samozřejmě ta ploutev už je napevno namontovaná, jaké to má únosnosti, závislosti, vyložení toho okna, toho předsazení. Máme k tomu v systému máme i samozřejmě šrouby podle podkladu. Nejjednodušší, jak jsem říkal, je beton, to je jasné. Proto stranové upevnění jsou turbošrouby, anebo do silikátových materiálů jsou šrouby do porobetonu. Zase ty šrouby mají své datové listy, které se dá celkem přesně napočítat. V systému jsou i stranové a horní konzoly, které mají také své datové listy, dá se to přesně vyspecifikovat. Já tyto přednášku jsem zahodil, protože my tady vlastně pro to předsazení oken máme novinku, která je teprve u nás půl roku k dispozici, a to je novinka, vlastně to jsou konzoly odlehčené, že nejsou z oceli, jak jsem vám ukazoval, ale jsou z vysokojakostního plastu, tak tady je menší problém s těma tepelnýma mostama. Tyto konzoly mají vlastně dva účely. Jednak přivádí to zatížení na ten šroub z toho nebezpečného prostoru od toho okraje zdiva, jak jsem říkal, to je těch 60 mm. Ten šroub se musí upevnit uprostřed toho zdiva, ne u kraje, že? Ten nebezpečný prostor je těch 6 cm, kde tam by se opravdu nemělo upevňovat žádný šroub, aby se nevylomil. Tohle to splňuje ta konzola a dále ona nám splní taky umožní nepatrné předsazení do 40 mm. Za pomoci toho spodního úhelníku a té stranové konzoly, tam se dá pošoupnout, tam je podélný otvor, se dá všechno do strany, takže můžeme nepatrně předsadit o 40 mm, což je velice dobré, když máme nad tím okrem kaslík. To se často používá. Takhle vypadá ten výrobek, celkem jednoduchý, vy
vysoké kostní plást, není to ani drahé, stojí to zhruba ta konzola polovičku toho, co stojí ta ocelová. Zase na to jsou datové listy, i početní tabulky, všechno k dispozici. My jsme tady udělali jenom zatím dvě referenční stavby, takové rodinné domky, takže čeká to teprve na velké uveřejnění na trh a masové používání. To znamená, že k dispozici jsou samozřejmě upevňovací prvky, které vyrábíme, a na to předsazení okna, tady máte takovou tabulku, podle polohy toho rámu okna si můžete vybrat buď to šrou, když je to uprostřed stavního otvoru, nebo uvnitř stavního otvoru, nebo ty kotvy lehčené do předsazení 40 mm, konzoly do 150 mm. Výhody, nevýhody, to tady říkat nemusím. A taková krásně krátká přednáška. Super, máte dotazy?